Hoši, jste připravený na pořádný rage quit? Protože v popisu téhle mapy je napsaný, že byste ji neměli hrát. A pokud jo, tak se máte připravit na rage quit. Mhm, skvělý. Tak to je paráda. Tomáš tady vystartoval velmi rychle a sakra. Se nemohu dočkat? Ne. Ty už se nemůžeš dočkat svého rage quitu? Ano. Nemůžu se dočkat svého rage quitu. To nebylo ano na ne, to. Ne. Proč je to tak zlý? Proč je ta mapa tak zlá? Fakt příšerný. Proč jsou na sebe tak lidi tak zlí, Esterko? Esterko! Hoši, tady máte neomezený počet strouků, proto jsme jakoby vyběhli takhle. Takže se nemusíte ničeho bát. Oho, teď jsem skoro narazil do Radyho. Není tady kontakt, nebo tady je kontakt? Není tady kontakt, vypínal jsem ho. Jo. Já mám... Jo, nespadněte do díry, pak se seknete jako já. Jo. Tomáši, kde seš? Ty sám úplně utek. Na šest, vole. What the f***? A co řekneš teď? Můžeš mi vysvětlit, Tomáš, jakoby, co děláš přesně? Já jsem dobrý v golfu, kámo, to je celý problém. Aha. Celý váš problém, kámo. Jsi takový lhář. Já nemůžu dvě dál, výhry, takže prostě jsem fit hole. Lidi to tam viděli. Počkej, cože, what the f***, Rady? Jo, radši forfeit nul, what the f***? Se koukni, kde jako sem, že jo? No vrátil tě to na začátek. No. To se dalo ještě jít. Nádhera. Na 10. 10 strouků. 10 rady 59. Ano, nastalo jsem, že jakoby, když to vzdáš, tak máš o 10 víc. OK, podíváme se tady. Trampolíny, tohle, jasný. OK, tak dáme třeba tolik. Boink. Ale ne, kam to vede, Nepadejte, nebo vás to zase zasekne a budete tady dělat takový kolotoč český. Toč kolotoč tady bude, Věra Bíla. Já jsem v takovém kolotoči. Ty jo, tohle to půjde dát kámo odsaď. Já to trefím, vole. Jako nemusím se bát, když tady budu testovat testovací šoty, tak se nemusím bát, že kápu. By mě rád přehnal. Kámo, proč to dává tohle zpátky? Tomáši, kde seš? No já už se snažím trefit do jamky, kde jste vy? Ty se snažíš trefit jamku? Jo. Aha. Dobře. A dělám to takovým způsobem, kámo, ještě o kousíček míň. Dělám si to hezký, dělám si to nice. Jsi tady. Škoda, že teď není kontakt, tak teď bych vás úplně jako vypic. Jsem tam, vole, 7. Na 7? Easy. Okej. Okay. Tady hraje na experta. Ne asi. Jsem expert golfu, kámo, potřebujete poradenství, zavolej mi. Kámo, rady, tak ty kráso. Tak to bylo na první pokus, ne? Tak pojď. Jo. Tak to jsi ani nevěděl jak. To ding dong, zkusil. Ne! A jdeš ven, vole. Ale maličko, stačí link, vole. O maličko míň, takže 3 a 4. Je to 3 a čárka. Yes! Čárka. No, na 10, úplně, já se držím konzistentně. Jako no. Vůbec se mi nelíbí, že Tomáš vede o 7, ale čeká nás ještě na páru. Vidíš to? Já jsem na páru. Právě teď mám na sobě sluchátka Arctis Nova 7P Wireless od SteelSeries. Je to tahle krabice, jsou to bílý sluchátka s modrým detailem, PlayStationová edice, pokud ale máte Xbox, anebo byste radši chtěli černou variantu, tak je tady SteelSeries Arctis Nova 7X Wireless. Co je na nich velmi dobrý, podporují duální napojení zvuku, takže můžete mít přes Wi-Fi připojený k jednomu zařízení a přes Bluetooth k druhému, takže můžete mít třeba konzoli a zároveň telefon, z něj poslouchat hudbu, volat si z něj cokoliv, co chcete. Zároveň mikrofon má technologii Clearcast generace 2, což znamená, že i když se kolem vás budou dít šílené věci, tenhle mikrák má noise cancelling. Tenhle ovladač má na sobě Control Freaks gripy, ať už chcete zvedlý nebo prostě klasickou nízkou verzi, Control Freaks je možná vaše řešení. Podívejte se na odkaz, který je dole v popisu videa, nechám vám tam všechny věci, které jsem tady zmínil. Tak tohle vypadá nádherně a tady to vypadá, že je mina ještě ke všemu. Tamo, super. Kde ta jamka je tady, aha. Tak jo. No počkej. Ta jamka je tady na konci, jak vyskokuje ten kůl, ne? Já jsem úplně v klidu. Jo, to je obrovská. No. A počkej, hop. Ty můžeš jít. Aha! Jej. Dobrý. Jakoby dobrý. Tohle jste vracák, nebo? Já se tady i někam dostanu. To je otázka. Jo. Tak jsem se dostat nechtěl. Někam, nebo ne? To je asi vracák. To je podle mě vracák, no. Podle mě musíme tady do strany. Ne! Ne, come on! Pic. Trošku menší. Pic.
Ne. Tebe to nabere znova, ne? Mně ne, už ne. Kámo, tak ne. Já jsem zaseklý. Já jsem zaseklý. No, tak musíš dát forfeit, no. Já nic nemůžu. No tak dej forfeit. No. Yeah. No já nebudu dávat forfeit, kámo. Ježišmarja, Tomáš, tady někdo bude mít 50. No tak to ne, vole. Tady někdo bude mít 50. To mě respavne, ti říkám. Tak já ti říkám, že já cítím 50, ale úplně, jakože já ve vzduchu, Rady, cítíš to? Co cítíš? Dej forfeit, vole. Rady, řekni mi, co cítíš, řekni mi tu vůni. Řekni to. Cítíš 50 pusty, vole. Cítíš 50? Kámo, podle mě to nerespavne. Nerespavne, no. Rady, co cítíš? Co cítíš? Hmm. Aaaa! Ty vole, no. Tak to je hrozný. Tohle je bolest. Tak to je ale... Nejhorší je, víš co, kdybych to prostě nebyl schopný udělat a forfitnul to kvůli tomu, jak neřeknu, ale kámo, tohle já je fakt... Já tady cítím lehký přeflex. To je fakt jako nespravedlivý. To je pohodě, já tady, hele, já tady třeba ještě dám 10 pokusků, já jo. Já si myslím, no, já si myslím. Třeba 10 max, jo, jenom tak jako... Podle mě, až se trefíš nahoru, tak tě vyhrazí ten cool z toho. Ne, já jsem v pohodě, Tomáš. Ježišmarja, kam jsem toto? No, ale teď tě to vrátí tam, kde jsi byl, to je no, zase to je dobrý, to je zase příjemný. Jo, to je další část, no to je takhle. Jo. A tohle je super, protože mi to tady vždycky vyhodí a já aspoň takhle vím. Jo, můžeš si dát jinou velikost šťouku, no, to je přesně ono. Už jsem na to přišel, jak se to dává. Mm. Nice, jsem tam na 18. Nice. Jsem tam na 18. No, a tady na 13. A já ty zase kráso. Hele, třetí jamka, čeká jich nás 11, jo, tohle je fakt super hardcore mapa. Já doufám, že se Honza někde taky zasekne, ať je to prostě spravedlivý trochu. Já doufám, že ne. A já si myslím, že tady nebudeme rád na to. Ale vidím tam díru, vstupuju do ní. Základ tak. Prostě. Tak. Aha, jo, tak to je randomizer, absolutní, rozumím. Randomizer, no. Ale když se trefíš dobře, tak ti to podle mě posune. Já to zkusím. Ale kde je ta jamka? Kde je ta... Aha! Úplně. No. No. What the... No. Kámo, kde je ta? Zdar Rady. Čau. K nás to vrátí, čum. No. Jsem měl jít tou malinkou skulinkou, jak tam byla, viděl jsi to? Tam byla skulinka. Jo! Tohle je dobrý. Tohle... Ne, proč je tady... Ten je nastavený, že voda je penalizace. Vlastně, já jsem zapomněl, sakra. No. To je špatný, já bych totiž jinak použil prostě jako podrážení. Kde jsem? Teď je to vrátí nudy. Dobrý, dobrý. Nádherný, přenádherný. Co je tohle? Tomáš, nevím jak ty, já jsem seknutej, že pořád vypadávám a vpadávám do té jámy, vole. Fakt? Jo. No mě to hodilo tady někam jinam, tak to zkouším. Nevím, co tam jakoby Honza piští. Kámo, tady... Kámo, tak kdybyste viděli, co tady je. Kámo, tak až se dostanete sem... Yes, yes, já se z toho dostal. Já už jsem to chtěl vzdát a nevzdal jsem to. Dobrý. To bylo moc. Kámo, kde je ta jáma? To bylo jedna a něco, takže dám jeden a čtvrt. To bylo málo. Jeden a půl. Jeden a půl. Ne! Kamo, jeden a míň půl? Kde seš? Yes! Na 20! Kde seš? No v jamce. Kde seš? Ale vole, kudy jsi šel? Kamo, kde to jste? No, kudy jsi šel? No, rovně normálně. Jo, tady je jamka. Jo, počkej. No tak tam já jsem teoreticky jako schopnej se dostat. Kamo, kde to? A nejbližší. Kdo to byl? No já jsem blízko. Kdo tady teď skočil? No Radu to celý přeskočil moc, jako víc než by měl. No, ale já jsem jako hodně blízko k tomu. Ale jsi dobře, ne? Tak jo, tahle mapa nás odpojila, což znamená, že máme teď všichni stejný skóre, ale Rady je tak geniální kalkulátor, že vám to skóre přepočítá. Jenom prostě jakoby Tomáše ne. Počkat, ale tady tu už jsem dodělal. Tady tu jsem měl na 13 šouchů. No, tak teď ti pojedeš znova. Nedá jo, fakt? Nic. To je ale nefér. To není nefér, kámo, podle mě. Já jsem byl předtím zaseklej a to vám nefér nepřišlo. No, takže ale mě... to je součástí té hry?
Oh no. Ne. Kudy jsem se? Jo, já jsem se předtím někam odrazil, mě to teď vrátilo. Já, jak jsem se předtím dostal z téhle jamky? No dobře, tak já si tady tu dám znovu, ale rady nech mi tam nastřihnuto už tamto, protože já jsem jí zadal fakt jako absolutní šéf. Jo, jo, všichni to uvidějí, jak seš dobrý, fakt. Ale já jsem jí fakt dal dobře, jako. Ty musíš spadnout na tu bombu ideálně totiž. Hm. Já jsem zase na druhé straně. Vůbec na žádnou bombu nespadnul a dal jsem to prostě nádherně. No tady buď musíš trefit tu skulinku, anebo tě to hodí zpátky, to se děje mě teď, no. To prostě, vole, podělaný randomizer. On to je trošku randomizer na začátku, to jako by jsem ochotný přiznat. No teď mě to buď hodí na tu minu, jo, nehodí. Vrátil mě to na začátek, skvělý. Okej. Dobrý. No, dobrý. Dobrý. Dobrý, teď už jsem skoro u cíle. Vole, já jsem byl taky skoro u cíle. A teďka jdu úplně zpátky. Ne! Kámo, mně se stalo to stejný, co tobě, rady! To je příšerný, kámo. To je... Aha, ale počkej, to bylo dobrý, to jsem se skoro dostal zpátky. Ale jakože v dobrém zpátky. Já doufám, že vypadnu z mapy, prosím, ať vypadnu z mapy. Ne! Ale to je přesně ta cesta, kam se potřebuji dostat. To všechno jeden šťouch, ty vole, ty to... Ty jsi furt na prvním šťouchu, nebo? Ne. Na devátém, ale jako byl počítaný jako jeden šťouch, jsem měl přes celou mapu teďka. Teď jsem jako kde? Ne. Stůj. Dobrý, tohle se mi nevadí. Mám 11 zatím. Jakoby... Ty vole, ne! Mě to vrátilo. Nemůžu trefit. Počkat, proč to dělám takhle složitě, what the fuck vlastně? Mě to vrátilo na začátek zase. Já jsem teď zaseklej, já odsaď nemůžu pryč. Ne, nemůžu udělat tohle. Proč? Profit. Ne, tak já se můžu vrátit. Honzo? Jo? Kde seš? Jako kde jsem? No potkal jsem tě ale dole pod mapou. Teď jsem, no jsem spadl akorát. Byl jenom goofy a? Kámo, proč se to odráží takhle blbě? Kámo, to odráží mě fakt příšerný jako. No, tak já kámo, jsem... co to je za odrážení? Já teď jsem jako odkázaný na to, jestli mě to hodí na tu bombu, nebo jestli mě to hodí vedle, nebo jestli mě to hodí mimo mapu. Dobře. Já zkusím udělat jako malečko jenom tohle. Ne, to nefungovalo. Musím dát jedna. Kámo, já jsem zasekl na tak blbým místě, já jsi to předtím dal na 13 tady tu jamku. Ty jsi už dokončil rady, nebo ne? Ne, jsem mám strašně blízko. Teď tudy to bylo, nebo nebylo? To bylo. Yes. Dobrý. Tak teď jsem tam, kam se potřebuji dostat. To je dobrý. Nice. To se jenom říkáš, Tomáši. Ne, to je v pohodě tohleto. Tady už jsem se dostal předtím totiž. A nice! Jsem tam na 20! Let's fucking go! Tady má 19, Tomáš má 19, dobrý. Jsme zpět ve vedení, lidi. Jsme zpět ve vedení. Padl z té mapy už asi 16krát. Jo, tady jsem si udělal 10 strouků. Od tohohle místa, kde teď budeš, Tomáši, jsem si udělal asi 10 nebo 15 strouků. Tady jsem skončil posledně, no. Tohle je primitivní úplně. Jakože tady stačí jenom přeskočit tu věc, jo? Do levíčka. A pak, jo, tak tohle je úplně, jeee, yeah. No tak tohle to je špatný, tohle to ti řeknu rovnou, to je špatný. To já vím. Jo, počkej. Ha. Kámo, tak Tomáš to teď mega cheatnul, to je ta jamka, kterou jsi nemohl dokončit, jo. Tak teď si ji dokončíš. Tak teď, vole. Dobrý. Hezky, Tomáš to dokončil. Jsem tam. Tomáš to dokončil. To a rady tohle je dobrý, si myslím pro tebe. Rád ti chci říct, že jdeš zpátky na začátek, jo? Ale tady z té jamky vede cesta na začátek. Nejde, ne? Ale čum, to je všechno jeden strouk, já ani nehraju, já jako... Já vím, no. Takhle už jsem se tam dostal taky. Kamo, nebyl jsi těsně před cílem, rady? Byl jsem těsně před cílem, no. Čum, a jde znova. Ale čum, já... Kamo, tohle jste zase na začátek? Tak to forfeit, to ne, forfeit. Kámo, proč bys to takhle nabádal, Tomáši? Je to součást hry, ne? Kdo mi předtím prosím. Říkal, že to forfeitnu? Ale to bys to teď mluví, ale počkej, rady, musíš přepočítat prostě to score, jako aby bylo reálný, víš jak. No. Ty to jenom napálíš rovně a seš tam? Je, no, jakoby jo, tady už je ta jamka. Teď? To vyjde? No. Ne, no a teď, tady jsem byl zaseklej předtím,
tohle je jakoby past a je, jako dá se z ní dostat, ale je to těžký. No. A ty jsi dal na první pokus, okej. Okay. Tak do toho no, nespadni znovu. Dám ti pro tip, skoč první dolů o tu platformu a tam stý to až dávej. Ta, jakoby, chápeš, jak to myslím rady? Spíš ne. Hej, proč neskočíš prostě dolů na tu platformu, kde to můžeš liptimovat? Forfeit. Kámo, proč skoč jenom na tu platformu dolů? Kámo, on to bude zkoušet tak dlouho, než se dostane na tu samou hodnotu forfeitu a pak už to bude jedno, tak to forfeit. Kámo! Nechceš jít prostě dolů a tam to... Máš nějaký specifický problém? Já nemám žádný specifický problém. Kámo, mám to jít udělat za tebe? Kámo, jenom skoč dolů na tu platformu a z tý to střílej, no. A tady odsud to je třeba jeden a čtvrt, ani ne. A hlavně to uvidíš krásně načasovaný. Kámo, čím jsi teď pomohl, jsi jenom v druhém rohu, vole. No, chtěl jsem vystředit. No, a teď? No, nádhera. Dobrá práce, Rady. Dobrá práce. Těžko říct, kdo vede. Nebo takhle asi já, jo, ale jakoby... Tím si. Podle toho realistického, no, tak to Rady tam počítá ty milný strouky. No, ty tam nejsou vlastně. No, ty tam jsou. Ty to tam Rady počítá. No, to tam... Rady to nepočítá, kámo, to by bylo moc práce, nevlázi. No, tak to počítá. Aha. Yeah. Stoj. Tak nic. Kde to jsem? Okej. To jsem nepříjemný. Tomáši, chápeš to? No, jakoby snažím se. Teď? Ne, to je moc. Ne. Ne. A tady se to počítá, takže musím zpátky nahoru. Jo. To je skvělý. To je výborný. Ne. To je naprosto skvělý, vole. Ne. Mám problém, hoši. Kde seš? Forfeit. Mám problém. Forfeit, kámo. Mám problém. Forfeit. Vole, žena kolega točí problém. Forfeit. Kolega problém, big problém here. Mám pro tebe řešení, kámo. Forfeit. Mně se to řešení moc nelíbí, upřímně. Fakt jo, proč? Nechápu, kámo. Jo, dobrý, už se to odbuglo. Dobrý. Ale jste chtěla, abych to forfeitnul, what the fuck. Ty vole! Říkaj, ale kam se musím dostat? Jo, Tomáši. A jak jsem se z té trubky měl dostat sem, kdy to nedává smysl? Co jsi říkal, Rady? Jezdí na tu platformu dolů, je lepší. Dobrý, tak už se zastav! Jo. Ne, kámo, já to dám. A to je jako už díra tohle z toho, nebo ne? Ne? Ne, já jsem to přeskočil. Neee! Jsem byl tak dobře! Ty vole, kámo, já prostě nevím, co mám dělat. Já jsem byl u jamky, kámo, já jsem byl tak blízko, já jsem jí cítil. Jsem jí čichal, vonila. A z jakého důvodu, ta mapa je dobrá? Kam dostanu se tudyma, nebo se tudyma nedostanu? Jo, a tady je další jamka, která je v jelení prdeli. Proč tam je díra? Dobrý, tak já jdu na tu další jamku, která je v jelení prdeli. Kamu, neskočil jsi úplně na začátek, že ne ty? Ne. Jako ty díry, to je... Dobrý. Dobrý, ježišmarja, co se děje tady? Co se děje tady? Proč se strká ten krystal Santovi? No, nebudeme se ptát na zbytečné otázky. Prostě nehas, co tě nepálí. Díra uprostřed. Ty vole, to je fakt bullshit. To, jo, skvělý. To nejde, tam je uprostřed díra, vole. Pojď. Ne! Kamo, to je tak hnusná mapa. Tak to probugovat, WTF? Ty vole, kamo. To je příšerný, to je fakt zlý tohle. To je fakt zlá mapa. Hodně zlá.
pojď, to je ono. Ne, to není ono. To není vůbec ono. Co když se nechám jako odpinknout správně? Jaká je definice správného odpinknutí? Tomáš, to jsi ještě nezažil peklo. To další, co tam je ještě horší. Ach jo, hoši, já jsem na točícím se pekle. Právě teď. Kvělý, tak teď jedu do díry, podle mě. No. To je vončo! Tak se mi to líbí! A teď přímo do jelení prdele. Pardon. Jíždě. Ne, to byl bait. To se nestalo. Návrat ztraceného syna, vole. A seš tady zpátky, bro. Kdybys to viděl, co se stalo. To bude věřil. To co se stalo? To bylo věřte, nevěřte. Já jsem se odrazil, kámo, z té díry jsem se odrazil zpátky až na začátek, teďka zase. Tak, to není možné. Já se musím trefit přímo do toho jelena. Ne. Aha, dobrý. Dobrý. Jo, tady už to nějak dobouchám. Kamu, mě to vrátilo zpátky! Tohle se už nějak dobouchám, věřím tomu, lidi. Já jsem na začátku. For fight. Mě to vrátilo úplně na začátku. For fight. Co řešíš? Forfeit, ne? Forfeit, kamo. Yes! 29 strouků! To je rád. Peklo, kámo. Kamo, kde to seš? No tak ty jsi šel podle mě, já nevím, kam se strefil, ale tady se snažíme dostat tudy my celou dobu. A kde je jamka? Ta, po který jdete? No tady vpravo nahoře bylo vidět. Jsi byl. Tamhle no, doprava a teď nahoru tady by měl jít a tam je to obří lízátko, tady je jamka. Jo, tam jsem se taky snažil dostat, ale ona je fejková asi. No ne, asi je reálná, ale když ji přeletíš, tak seš fajzlo. Ne. Don't do it. Forfeit, ne? Pohodě, co se děje? Ne, forfeit, ne. Ale to je jednoduchý. Vy kdybyste, kámo, kež bych mohl být tady na té jamce, to bych dal hned. A já jsem tam bohužel být nemohl. Jak jako? No, protože jsem se tam jako netrefil, já jsem přeskočil tam tu jamku. A ono to vytrestá, když se netrefíš do tady té jamky. Tohle je ta lehčí. A ty pak musíš dát tu složitější. Ježišmarja, ta díra tady na tom místě, to je fakt evil. Proč to tak trvá? Jedeš zpátky. No a tady to jenom skočíš do toho donatu, ne? Rovně přímo. Ne, kámo. No. Tam je třeba díra pak. Čum, a teď spadne. No a... Tam je textura, ale je v ní díra. Počkej, ty už to dál, Tomáši. Ne, já jsem to forfeitnu. Kdy ty musíš jako do toho donatu úplně... Proč tam jdeš tím výtahem a nejdeš tam bokem? Protože je to těžší, kámo. Snažili jsme se kamo, to tam celou dobu. To jsem tam dal, že po každý lid stačí dát prostě tady odsudáš dva a seš nahoře. Kámo, je tam nakloněná rovina, tam, kde není nakloněná rovina, je ta točící sračka. Jako reálně je jednodušší jít tím výtahem. Kámo, tak to není, to vůbec není. Tak to je. Pokud tě neprobukne ten výtah, kámo, day for fit, nebo tam přijdu na tvé počítače, dám to za tebe. Kámo, ty tedy prostě rady mu absolutně ničí skóre. Absolutně. Kápeš, že nám zbývá ještě 6 jamek, vole. To je jednoduchá mapa, Tomáši, jednoduchá mapa. Počkej, tohle jsem, tady tu jamku jsem teď dal. No. Takže ty jsi šel do jiný jamky, než jsi měl? Prčic, tak tady takže to je... Dej forfeit. Takže dej forfeit, kámo, už jsi udělal. Proč bych to dělal? Už jsi udělal, kámo, teď nemáš nároky dělat. To f? Proč bych to dělal? Ne. Nice. Kam máš jít, no tady jako, nebo? No tady prostě. To jasný, ne? To jsem nestih. Yes! Do tady ty, to je nejvíc easy jamka, ty vole, kterou jsem neviděl. Extrémně easy jamka. Teď už. Neříkal jsi, že tě to nějak vytrestá hrozně? No, jako ono ti to stresá, vás oba to stresá. Poznáte boží hněv. Jednodušší. Kam on dal tu jednodušší jamku a myslel si, že už ji neuvidíme.
A pak, kámo, to bylo fakt tak strašně složitý a kámo, tak dobrý jsem. No jako reálně, kámo, tak uvidíme, na kolik to dáte. Šmaria, to je tak hard. Kámo, prostě nedokáž si představit. Dá se to na 10. Aha, smích přešel, co? Počkej, až tady teď budeš točit tady na tom Tomáši. Počkej. Jo? Je to jednoduchý, jak to tam ještě nejseš, když to je jednodušší jamka. Dej forfeit. Protože, vole, se točím na místě a mám pořád jeden šťouch, vole. Právě došel až na začátek. Je to úplně jsem tady zase, vole, jak na jaký začátek, kámo. No ale tak jako, protože teď už dáš typy triky, ale kdybys čet, prostě triky, na začátku jsi nečet časopiska čera Donalda, aby ses dozvěděl všechno. Kámo, komu cpeš, jak je to složitý, vole. Ne, asi tohle je fakt easy jamka, kámo. Ne, asi. Každý, kdo to dá třeba po 10, jako je v pohodě. Cokoliv na 10, strašný. Klidu. Já jdeš v pohodě. Pohodě. Já nejsem salty. Zním, jako jsem salty. Nejsem salty. Nejseš vůbec, kámo. Kámo, to byla tak mega těžká jamka, vole. Taky mega těžká, ty vole, kámo. Kámo, vy jste tu minulou ani nedali, proč vy tady, proč na mě mluvíte takhle? Taky nedal, když jsi šel sem, vole. Jsem jí dal, mě to tam probuglo, vyloupáci. Kámo, tebe to hodilo na tu jednodušší jamku a... No kámo, tak, vole, já to odmítám tady poslouchat. Odmítám tady poslouchat tady ty pomluvy. Tady ty... To povíme, vole. Tohle to nejsou nic jinýho, jenom pomluvy. Proč tam ještě nejseš, vole? Nechápu. Ale kde? Já bych tam byl, ale ty tam nejseš ani ty. A já myslím předchozí jamku, kámo. To jsou tvoje slova. Krás, to tam se bylo těsný. 3,6 bych dal tady. Bejt. Tak tady to bude no. O přesným jakoby hvízdu. Ty kráso, maličko víc. Kousek mi zbývá, no. Ty to musíš dát prostě úplně jak, aby to padlo jako prdel na hrnec. No, přesně úplně do toho. A zkoušel někdo dát... Ne. To už je moc. Ty vole, já jsem letěl na to a vyhodil mě ten větrák. Kam? Tak teď ti říkám ten samý šťouch a jestli se trefím, vole, časově, tak tam jsem. Ale já už nevím, na kterém milimetru ty jsem byl. Kráso, tak počkej, já si to budu měřit. Můžeš si kreslit fixou na monitor? Já ty to dodělat, kámo, ty to dodělat. Ty vole, kámo, tak teď. Teď to mohlo bejt. Kámo, já jsem si teď něco přidělal prostě k monitoru a jenom posouvám zpátky. Ty vole. Maličko víc než tohle, ale úplně miniaturně. Mám přiloženo furt stejně. Nejsou k něčemu ty portály? Mě to vrátí zpátky. To tě hodí někam jinam, podle mě, no. Yes! Let's go! Pasová Čumaj, technika funguje, kámo. Přikládal jsem pas prostě k monitoru. Jo? Co na ní nepotřebuji dělat, kámo, dal jsem to. Wow. Takhle flexíš, Českou, jo. Ale... Takhle flexíš. Nejhorší, ale já si nic nedávám na ten monitor, takže vole, já taky ne, Tomáše, je to easy. Jo no, Tomáše, já jsem si taky tam nic nedával, já jsem jenom kecal. Já jsem jenom blafoval. Forfeit, Tomáše, forfeit. Ale jdu si přeložit tady kartičku. Dej si forfeit, dej si forfeit, co ti je? To je jenom rád, Tomáši. Přesně. Úplně vedle. Hmm. To bylo úplně ještě jako doprava prostě víc, jako než středově. Já to vidím na forfeit, co ty Honzo? Já tak vidím na forfeit. Aaaaaa! Laker. Jaký laker, vole? Štvorlístkár. Štiastkár. Jo, vole. No, okej. Okay. Tak tohle vypadá jako velká blest. No, tak tohle bude skvělý, no. Já jsem si úplně říkal, WTF, co je na tom těžkýho, a pak jsem si všiml, že jsme nějaký malý. No. Tady musíš záchytný body, no. To bude, vole, trošku getting over it. Vidíš, co vidím já, Honzo, tady, jak jsme byli. Co se vidíš? Tu cestu, co vidím já. Jakou cestu? No, kde seš? No, jako nahoru. No, a že to vezmeš, ale tím bokem, že jo? Ne. Já vůbec nevím, o čem mluví. Takhle, přesně, takhle. Šum.
Jo. Dobrý. Ne. Oh shit. Ne. Kámo, já jsem úplně dole. Nedělej to, je to pás. Ne. Je to pás. Já jsem úplně dole, hoši. 2000 years later. Nebyla to vize. Tomáši, není to vize. Ne, tady musíš víc doleva. Stůj. No, teď by to teoreticky mohlo jít. Ne, zastav, já se nemůžu dostat přes ten start. Kamo, co děláš na startu furt? Do prčic, teď tady na mě řve ještě birdsong clock. Tati, to je kukačka? Ne. Já mám 13, co jsem na startu, hoši. Tak to je smutný. Jako úplně na startu. To je hodně smutný příběh. Ne, to já nedám forfeit. Tady se mnou budete, mám neomezený počet strouků a já ho hodlám využít. Just saying. Ne. No dobrý, ale teď se možná vlastně, jo, to je dobrá pozice. To je v pohodě. Kámo, byste byli tak lucky? Jak lucky, kámo? Kámo, slyšíš ho, jak je slanej, vole? Kámo, ty jsi tady dal nejvíc lucky shoty, vole, Tomáši, teď? Lucky, kámo, teď já koukám, kde kámo, jsou ty záchytní body a dávám to. Když jsme to hráli poprvý, tak si pomalu nevěděl, odkud běží zajíc prostě. A teď tady děláš frajera. Kámo, já nemůžu za to, že ti tato mapa nejde, vole, what the fuck? Ale já jsem v pohodě, já se tam dostanu, jenom prostě... Stůj. Eventually. Až budu mít mezeru. Tak, srovnám se tady k nohom, vole, sfingy, nebo psa, nebo co to je. Dobrý, dostal jsme se přes tady tu hnusnou věc. Aha, what the fuck? Ty jsi tady, Rady. No, kámo. Já furt nechápu, o jakých lucky shotech Honza mluví, jako ono to reálně není tak těžký. Jakoby vyděláte, kdybych byl super daleko od vás. No, ty jsi stěžoval, že jsi na začátku. No, ale teď vy jste skoro, nebo Rady je taky skoro na začátku. Aha, mně se buguje míček. Oh shit! Ne, do prdele! Ježiš, tak tohle je hnusný. A to tě vrací až sem, Rady? Jo, tak už chápu. Kámo, tak tohle je blbý, protože tady je to taková nakloněná rovina. Už chápu tvůj struggle, Rady. Tady když se blbě zastavíš, tak ono se to vždycky trošičku sklouzne a zruší ti to ten natažený stroke, co jsi měl a musíš to udělat znova. Protože to tak jako popojíždí furt. Tak to je skvělý, vole. Jo, tady to hraješ jako na safe takhle, chápu. No prdele, a ono ti to zruší. Musím se odrazit jako já. Kámo, ono ti to zruší. Kámo, já jdu přímo za tebou, Rady, já jsem myslel, že víš, co děláš. Ne. Budem o tom mluvit, hoši, jo? Jsi zpátky tady, Tomáši? Budem o tom mluvit. Jako. Vítej v týmu. Vítej, Tomáši. Celá parta porovadě. Celý to není tak těžký, Tomáši, jsem tak myslel, ne? Nebo... To není těžký, tam je... reálně, já jsem teď si jel dolů kvůli tomu, že tam je nahoře takhle nakloněná rovina, že tebe to jakoby zastaví, udělá ti to ten žlutý kolečko kolem toho míčku, že se jakoby můžeš natáhnout a odpálit. Myslím. A ve chvíli, kdy ty to natahuješ a už to chceš třeba pustit, tak ten míček popojede a zruší ti to. Takže ty si tajmuješ, jakoby... Ne! Six and a half hours later. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Nespívej mi tady, vole. You have been the one for me. Kámo. Ne, kámo, takhle se tam nedá dostat, jenom... Jak se tam dá dostat, vole? To, co udělal Rady, jakoby, to není... Jakoby, a to jak se tam dá dostat, tak kámo, neříkej, nedá se tam takhle dostat a řekni mi Radu reálnou, vole. Teď ti to říkám, no a tady se prostě musíš trefit, to není žádný jiný trik. No, teď tam seš, podle mě. Ty kráso. Ne, nejsem, ono to je takhle blbě. Kámo, forfeitni to, fakt. Sračka! Rady to lívnul? Je! Kámo, ty jsi dal retard! To lívnul? Je, to je mi Kámo, on dal retard. Dobrý. Kámo, tady to vypadá jako jednoduchá jamka. Stačí se trefit do koše. Je, a mě se vypnul celý komp malem, jo. Jo, a já jsem se netrefil do koše a pak nás čeká asi nějaká jako sranda, že jo, hádám. Jo. Kámo, mě to...
Mě to hodilo na tu jamku, co už jsme dělali! Mě taky? Kámo, to je tahle. Ne! Ne! Zase! A teď mě to hodí na začátek jiný jamky. A já jsem na tamtý jamce znova! Jo. Kámo, já jsem... Cože? Jsi to dal? Kámo, ne. Já jsem na té jamce, kterou jsme dělali, znova na začátku a nechci to dělat. Kámo, tak já jsem to teď dal tak, že já extrémně... Sleduj. Sleduju to. A, what the fuck? Super. Tak jo, dobrý. Za mě super. Takže expert. Expertní, jako expertní analýza. Jo, to je přesně to, co se má udělat, no, přesně tak. Sleduju. Sleduješ to? Sleduješ to? Proč tady jsou ty psy, sakra? Proč? Dobrý, vole. Ne! Dobrý. Kamo, jak to, že, jak se ti rady z toho podařilo dostat vložen na první šťouh? Čistý skill prostě. Prostě někdo umí a někdo kouká. Kam jsi mířil? Kamo, já... Forfeit. Ne, vole! Já jsem přímo před jamkou! Forfeit, kámo, prostě odsaď už se nedá dostat. Když nemáš ten skill, kámo, jako rady, tak už se odsaď nedostaneš. Forfeit. Je to forfeit, kámo, dej forfeit. Kámo, co to je? Co to je? To je prokletá mapa, kámo. No, ty tam si neznovu, ne? Bůh nás varoval, vole, že tady tak máme hrát. Tak a sleduj. Je tam takový forfeit. Vypadám jako loupáček. Jo. 35, vole! 30 fucking 5! No já mám 53, já jsem v pohodě. To není o tolik. Já, mě spadl počítač, ježiš. Jo, rady prostě automaticky DNF. Budeš tomu věřit normálně, ale ne, ale kam fakt. Já jsem hrál a najednou error. Či, co je teď jednodušší? Která cesta je jednodušší? Počkej, kde je jamka? To je vlastně ta otázka asi. Já vidím jamku. Kde? To bys chtěl vidět, co? Tak já vidím, kde seš ty, takže já jdu za tebou prostě. Prčic! Vidíš jamku nebo díru? To je rozdíl. Jamku, vole! Stoj. Kamo, já... Ty vole, jak se... Jo, takhle. Okej. Okay. Jsem se neměl jít, hádám, co? To nevím, kde seš. Ale já jdu. No a teď vrátí mě to, nebo ne? Jo. Stoj. A tohle je v pohodě, to půjde. Kde je ta jamka? What the fuck? Jo, a tady. Je zase tak velký to není ten hrad, abys to v tom nenašel. Tak, dobrý. Ne! Kde seš? Aha, dobrý. Prostě. Kamo, ale viděl jsi to rady, viděl jsi ten zkušený shot. Ne, neviděl jsem to, nejsem v té hře, vole. To nesleduješ vůbec, to můžeš spektejtovat, vole. Proč bych to chtěl spektejtovat, kámo? Rady ho to bolí prostě lidsky. Yes, kámo, na 15 jsem dal tady tu díru. Tady tu jámu. No to fakt, mě to vrátilo zpátky? A ty už jsi fakt blízko. No, kámo, já už jsem byl tak, že bych jakoby sjel k té jamce. A mě to vrátilo zpátky. A kde jsi? Tady. No tady. Já jsem šel jakoby tím obloukem a nahoru. A mě to vrátilo. No. Ty kráso, hezky. No. Poslední jáma. A kivadlo, to nebylo těžký tohleto docela, to bylo nebylo tak hrozný. Kam jde tahle ta dírka? Já hlavně nevidím tu jamku. Jakože vůbec.
To vidíš někde. My jsme zase v tom hradě. No to jo, ale já teď nevidím jamku, do který bychom měli jít. To můžeš jít na tu stejnou, podle mě. No, ale tam se nedostaneš odsaď. Ale když bych šel úplně primitivně, já jsem to přesně chtěl zkusit. Já jsem to přesně chtěl zkusit, kámo, že jít úplně primitivně a jít do toho prostě. Kámo, představ si, že by se to zkoušeli a ta jamka byla tady, vole. Já jsem to chtěl přesně zkusit a říkal jsem, buď to bude bait, anebo to bude prostě finále. Krásná mapa golfu, dejte like if you like, podívejte se k Tomášovi, vidíme se příště. Zdar! Čus.